Ja. Kamele, jdu víc doleva po silnici. Kamil, přecházím přes cestu. Kamila, jsem u křoví. Kurva, je sílačka skurvená, ty vole. Jsem u zdi. Cesta, cesta. Tak se uzdi. Kopeček, kopeček, dva.
Sniper kopeček tam. Jo. Teď tam došel. Před náma. Mrtvý? Já nevím, jestli žije tam na ten zádu nebo ne. Tam jsou tři. Jo, vím o něm, dal jsem vědět Kamilovi. Pozor, ještě jeden automat, myslím, že tady je. Jo, je tam, vzadu! Ne, stop! Já ho vidím! Ne, jsou čtyři. Jeden chybí. Tamhle zádu co? To je Matěj. Oni jsou kousek stranou. To si děláš prdel, vole. Na 12 je sniper, jo.
Jo, zprava, no, zprava. Levá zatím čistá. Před náma, 12. Dobrý, mrtvej. Vlevo zatím nic. Zprava přebíhá dopředu. Druhá hodina. Dva na 12. A třetí na jedný v Pangeitu. Jak jsou ty klády, tak tam je jeden. Ty vidíš, že na to hromadu toho dřeva? Jo, vidím to, ale nedostřelím. Nevidím, nevíde. Za ní. A ještě sem k nám, tyjo, tak je tam schovaný Lukáš v trávě. Jo, tady jo, Lukáš, na začátku, to jsem viděl. A další dva jsou na 12, tyjo, za stromama. Ne. Jo, tamhle jedno vidím. Za tou mrtvolou zprávo, tak to není mrtvolou. Kdy to vrlo, ještě? Jo, vlevo, hele už, jeden. Za břízou. Ruky dole. Druhej dole. U té břízy vzadu, vlevo, hele, přebíhá, ještě víc doleva. Thank you.
Je t'en cache. Je tam Lukáš. Vidím, ale dobrý už nebudu. Dobrý už ten hlavu. Pasadu, pasadu. Už je vlevo, už je hodně vlevo, Lukáš. Nejsou tam kule, teda. Tamhle je jeden, jo? Ty vole. Na 10. je jeden, na 12. je jeden, na 1 hodině je jeden. A ještě jeden na druhý. Je to taky skřupe. Pod postem snajpera nahoře. Uprostřed.
2 doprava. Jo. Jo, vidím. Chlapci, máte tady někdo kule? Lepší než prázdný kvér? Já nevím, jak se mi to mohlo stát. Ty pičo. Co? Máš jich málo, ty jo. No to je jedno, jsou záležní. Mám ještě z Beningu, víš? Aby si se nepokakal. To jo. Mířená vždycky pomůže. Hm?
je na jedný, tyjo, dole, křoví. Už je docela blízko. Tamhle je jeden a jeden dole. Tak už zádu. Všichni? Před náma, tam jsou dva. Pepovo tým, radiový klid, nechte je pracovat. Jdem. Pepo vpřed. Kontakt.
ty píšo, vole, mám. Kamile, držíte se vlevo? První útok, vole, vypadalo půlka, to jdi do píči. Co je jeden vzadu? Jak se mohl dostat vedle tebe, vole? Víte, já jsem ho trefil, vole. Karle, vlevo, dobrý. Důrovně, přímo na přímo, jo? Jsem uprostřed na skále, Dex. Karel ze spoda. Ten bílý hadr je vlajka. Počkej. Ne. To jsou naši, to jsou naši. Jo. Vem vlajku a jdeme. No to je ono, já ji hledám, kde je. To bílý. To víte, no, protože to nejde, vole, ani hovno, jako másíčko. Dobře, pánové. Výborná. Jak dlouho jsme hráli? Nevím.